Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u další části seriálu o lidech, kteří se rozhodli třeba i vyměnit svoje zaměstnání za podnikání a koupili si elektromobily a koupili si je protože si na ně sami vydělali peníze. Já tady vítám Filipa, ahoj. Ahoj Radku. Ti z vás, kteří znají můj kanál a dívají se na naše videa, tak ví, že s Filipem jsem už tady točil jednou. A točil jsem tady video, kdy ty jsi měl BMW i3S, Ano. které si vyměnil za spalovací Audi A6 Allroad, tuším to byl. Ano, bylo to tak. No. A dneska tady nemáme BMW i3S, jak se tak koukám, ale máme tady Teslu Model Y Performance a ještě by tady měla být jedna Tesla, a to proto, že Filip jako jednatel společnosti Kive Reality, která se zabývá právě realitním trhem, tak si prostě do firmy pořídil se svými společníky nebo se svými partnery dvě Tesly. A já si myslím, že bychom otázky, které se týkají právě elektromobility a elektromobilů, nebo to, jak se vlastně dívá Kive Reality společně s jednatelem Filipem na elektromobily v rámci jeho firmy, měli řešit přímo v autě. Takže střihem se přesuneme za volant právě Y. Tak, moje po dlouhé době teda jízda v Tesle. A já jsem si všiml, to mě jako zaujalo, že ty jsi tam vlastně měl wallbox, na kterým jakoby nabíjíš, jo? Ano. A ty máš nějaké ty soláry, nebo? Já prozatím soláry nemám. A ten důvod je celkem jednoduchý, protože moje stávající distribuční sazba je 4 koruny včetně DPH. A s touto sazbou jsem překonal energetickou krizi a fixaci mám ještě na 2,5 roku. Takže pro mě, když jsem si to spočítal, to ještě nedává moc smysl. S touhletou Teslou vlastně jezdím někde v průměru kolem 60 halířů. Tak to dává hodně velký smysl, teda bych řekl. Jasně, takže tady máme prostě člověka, který přešel na elektromobily a právě tohoto větu jsem chtěl říct, protože my jsme sice se o tom bavili, ale řekni mi ještě jednou, jaký byl ten hlavní důvod, proč si vlastně si přičuchnul k té elektromobilitě a proč tě tak oslovila? Jako co je zatím? Zatím jsou dva důvody. Ten úplně první můj kontakt s elektromobilitou byl zhruba před 3 lety, když jsme se viděli a ty si přijel natočit tu moji i3. Mm-hmm. Já jsem si byl vědomý, že si kupuju městské a příměstské auto a udělal jsem s tím několikrát tu volovinu, že jsem jel do Prahy. Aha. A to opravdu byla chyba, protože v tu chvíli člověk musí stát víckrát, než by chtěl, a ta jízda byla nekomfortní. Takže jsem na chvilku elektromobilitu opustil, zjistil jsem, že to byla chyba, měl jsem si rovnou koupit jiné elektrické auto a proto jsem tehdy šel do Tesly. Koupil jsem si první Teslu Model 3, byla to verze Performance, se kterou jsem ujel zhruba 70 000 kilometrů. Do toho nám potom vklouzly věci, které jsou spojeny s firmou a s našimi benefity, kdy jsem z té Tesly udělal vlastně makléřské auto a auto, se kterým vlastně makléři mohou poznávat svět elektromobility. A já jsem si koupil model Performance LV, model Performance Y. Máme v tuto chvíli 2 Tesly, to znamená tu 3, aha, Performanceku, a máme Y Performanceku, tu, ve které teď jedeme. Jasně, chápu. Tak a BMW to šlo tehdy pryč a nebylo to vůbec z důvodu toho, že bych byl na to auto naštvaný. Mm-hmm. S odstupem času vím, že jsem měl být naštvaný sám na sebe, protože jsem nepochopil tu filozofii, že to auto je skutečně pouze na městský a příměstský provoz, a já jsem se s tím vydával nesmyslně na dlouhé trasy. Mně jde teďka hlavně o to, jak třeba když říkáš, že vlastně je to proto, aby třeba je to jako benefit, že makléři poznávají, ty máš asi velký tým těch lidí, se kterými spolupracuješ, a oni poznávají tu elektromobilitu skrzeva, to je hezké slovo, skrzeva ty elektromobily, jako je Tesla Model 3 a Tesla Model Y Performance. A já jsem se na to chtěl zeptat, a není to připravené teďka, prosím tě, co na to říkají ti lidi? Víš, že lidi jsou obecně proti tomu, proti elektromobilům, protože oni to neznají, jak to funguje, jak to jezdí, tak co na to říkají? Říkají na to, když se mnou ráno sednou do auta a jedeme do Prahy a zpátky, tak se mě ptají, kolikrát budeme nabíjet a jestli tam vůbec dojedeme a jestli nebudeme mít nějaké zpoždění. A v Praze se mě ptají, kdy je autosalon Tesly, že by si eventuálně něco takového šli objednat, a
cestou do Ostravy jim vysvětlím, že my jako Realitka máme jakýsi podpůrný program, že já lidem umím udělat dneska operativní leasing na to auto, umím jim přispívat na měsíční splátku. V případě, že si koupí elektroauto, nemusí to být jenom Tesla. Každému se líbí něco jiného. A chci jenom říct si to, že ty dotazy vznikají od lidí, kteří tím autem nikdy nejeli, anebo čtou média, které jsou antielektromobilní, které nevím proč, ale do veřejnosti sázejí pouze dezinformace. No a dobře, tak teď mi řekni k Tesla Model Y Performance. Proč jsi skoupil zrovna Performance? Dobře, tak Teslu nebudem řešit. Tak jako skoupil jsi Teslu, protože se ti asi nějak tě oslovila, že jo? Ano. Okay. Ano. A proč Performance? Vlastně druhý Performance, když to tak vezmeme, protože první byla 3 Performance a teď je to Y Performance. Ve chvíli, kdy jsem si říkal, koupím si model Y, tak jsem si říkal, už si nebudu kupovat Performance, protože track mode zapnu jednou za rok, nepotřebuju extrémně lepší brzdy, nepotřebuju vzadu křídlo, já to vlastně nepotřebuju. No a já jsem tohleto auto si nechal přivést z Německa, kde to byla půlroční, předpokládám, že podotační Tesla, protože v Německu ty dotace byly na půl roku. Takže jsem si to koupil jako půlroční auto, mělo to najeto 12 000 km a rozdíl mezi long rangem a performance bylo 20 000 korun. Takže v tu chvíli to nemělo pro mě žádný ekonomický jakoby rozdíl, samozřejmě 20 000 jsou velké peníze, ale v hodnotě toho auta jsem se rozhodl potom nakonec teda pro Performance. Takže vlastně elektromobil, který ti jezdí za asi samozřejmě mnohem lepší spotřeby než cokoliv, co je třeba ze světa koncernového nebo korejského. Za kolik tak jako jezdíš v průměru za celý rok, kdybychom to vzali jako? Já mám průměrnou spotřebu a tu si potom můžeme ukázat za posledních asi 7 000 km. Teď možná bude trochu méně, možná trochu více. Tam mám tuším 17,4 kW. A je to mix, bych řekl, 1/3 dálnice a 2/3 jsou to okresní cesty město. Realitní makléři hodně jako a často cestují. Ano. Jo. Ty říkáš, že dokážeš dát lepší podmínky na operativní leasing, je to prostě součástí jakéhosi balíčku benefitů, které pro ty zaměstnance můžeš dát. Je někdo, kdo už se takto rozhodl? Ano. Já když jsem se tehdy rozhodoval, že si koupím Teslu Y, tak jsem dal ve známost, že moje 3 bude k dispozici. Zdali si ji někdo nechce koupit, no a přihlásil se kolega makléř, který předtím neměl absolutně vůbec žádnou zkušenost. Ano, poslední jeho auto bylo Subaru Impreza 350 koní, no tak přesedl do Tesly, která má 550 koní. OK. A teď je strašně nešťastný, předpokládám. Samozřejmě nastupoval do toho s obrovskou nedůvěrou, protože jediné, co se mu v tu dobu líbilo, tak bylo to opravdu brutální zrychlení, které ty elektroauta obecně mají a Tesla Performance jeho má opravdu extrémní. Nicméně po cca, on s tím autem jezdí 5 měsíců, najede s ním měsíčně, protože jsem se díval do knihy, jízd asi 5 až 7 tisíc kilometrů, má najeto plus minus 40 000 za dobu, co s tím jezdil. Mi najednou říká, jak je možné, že jsem ještě nebyl ani jednou v servisu. Tehdy musel co 15 000 do toho servisu, servis ho stál 12 až 15 000, takže jezdil korunu kilometr jenom za servis. Plus samozřejmě palivo, že jo. A spotřební materiál, jako, že jo, a ještě brzdové destičky předpokládám a tak dále, když to byla takováhle bestie od Subaru. Je třeba ještě něco, nebo jaké třeba elektromobily se ti fakt jako líbí? Když bychom pominuli cenu a další parametry, to znamená takové ty klukovské řeči, které elektromobily se ti líbí ještě? Rozhodně není vůbec škaredý Taycan. Mm-hmm. To je moc pěkný auto, ale zaplatit bych ho nechtěl. Ztrácí mi to tam tu přidanou hodnotu, takový ten poměr cena výkon, jak se s oblibou říká. Ale musím říci, že s údivem koukám na to, co se produkuje v Číně, co se sem začíná vozit. Přirovnal bych to k tomu, když se podíváme na Hyundai, který se dělal před 20 lety. Bylo to škaredé, nevkusné auto
A oni, ti Číňani, nebo v tomto případě Korejci, pochopili, že když se přizpůsobí tomu evropskému nebo světovému designu, tak najednou to ti lidi začnou kupovat a předpokládám, že toto bude jeden z jejich úspěchů s penetrací čínskými nebo korejskými automobily v Evropě. Mm-hmm. Protože ty auta jsou nádherné, jsou technicky fantasticky zpracované, vlastně to nemá vůbec žádnou chybu. A teď jsem přednedávnem viděl recenzi na MG4, elektroauto, které je za 3/4 milionu v zadokolce, za 1 milion ve 4kolce. Jako, trošku se obávám o budoucnost toho automobilového průmyslu, který v Evropě je již, já nevím, 100 let. A tady se ukazuje, co to znamená zaspat dobu. Já jsem většinou pozitivní, ale v tomto případě ti dávám za pravdu a myslím si, že to už nemusíme řešit. To už je prostě konečná, no, bohužel. Tady prostě tím, jak se tady neustále ta zkostnatělost a konzervatismus preferovali před moderními technologiemi, tak tím jsme vlastně skončili, dá se říct. Bohužel je to tak a já bych si nepřál rozhodně, aby tady jezdili čínské auta, spíš bych byl radši, kdyby prostě nějaká evropská automobilka nabídla opravdu perfektně udělané, dobře dostupné cenově auto, které prostě bude chrlit v 10 000, jako třeba tehdy, nebo 100 000, jako třeba tehdy byl, já nevím, Golf, to byl obrovský jako bestseller, že jo. A ještě mi řekni teda takovou věc, když se vrátím zpátky k Tesle, tak je něco, aby to nebylo super pozitivní, co ti třeba vadí na té Tesle? Kladeš mi dotaz, na který se mi bude těžko odpovídat, protože pokud člověk investuje do takového auta, které já jsem tady koupil zhruba 1,3 milionu včetně DPH, tak si to, pokud si ty peníze nenatiskl, tak si to rozmyslíš. A já jsem samozřejmě šel a vyzkoušel jsem leda z jaké auta. Mě u Tesly obrovsky přesvědčil infotainment, který mají to, že tomu nebudeš věřit, já jsem za poslední 3 dny 3krát spouštěl aktualizaci. Dobře, tak to je jedna věc. Řešil jsi nějakou technickou závadu tady nebo něco? Ne, ani na jedné, ani na druhé Tesla jsem neřešil žádnou technickou závadu. Ten celý systém je udělaný naprosto blbovzdorně. Jednou se mi stalo, že jsem si spletl páčku a tady, kde se pouštějí stěrače, že jo, tak na pravé páčce je parkovací poloha. Krve by se ve mně nedořezal, co jsem udělal a nestalo se nic, protože mají to ošetřeno, takže když auto jede, nejde zařadit parkovací poloha. No. Samozřejmě ve spalovacím autě bych to ani nezkoušel. Nedovedu si představit, co by se stalo. Že jo. Co obrovsky kvituju u Tesly je to, že mě nešikanuje, že mám jet do servisu. Okay. Ani po 15, ani po 30, ani po 50. Je tady nějaké jejich doporučení o tom, že bych se měl jednou za 2 roky vyměnit pilový filtr do kabiny a to je vše. Jasně. A nebo je do servisu, když je nějaký problém. Ty si určitě vzpomeneš, protože jsi měl super sporty. Já jsem si historicky také splnil měl jsem Porsche, ale když se budeme bavit obecně o spalovacích autech, tak si vzpomeneš na to, co nás stály servisní prohlídky. A teď mluvím o těch pravidelných, předepsaných. Já jsem to měl ještě tak, že jsem nikdy nedodržoval nastavený long life interval co 30 000 nebo co 2 roky. Já jsem vždycky šel vyměnit ten olej a udělat ten servis v rozmezí 10 až 15 000. A najednou, když jezdím s tím elektrickým autem Core s Teslou, která to nemá vůbec předepsané, tak jsem najednou zcela svobodný. Mě nikdo nehoní do toho servisu, mi nikdo nepíše za 5 000 do servisu. Dobrý, no, já si myslím, že teďka je nejvyšší čas, abychom to tady zabalili. Já se ještě jako projedu a to už uděláme bez kamer, radši. A podíváme se do tvé kanceláře. Velmi rád. A tam bychom si promluvili o tom vlastně,
Jak jsi začal, co to znamenalo pro tebe, jak jsi vydělal první své peníze a podobně. No, budu mít hodně všetečné otázky, neboj. Už se na něj těším, já nemám co tajit. My se nacházíme teďka v krásné kanceláři, kde Filip má zasedací místnost teda a zároveň tady vedle koukám, že pracuješ pravděpodobně, no někdy taky. Trvale. Tady bydlíš vlastně. A já se samozřejmě Filipa chci zeptat na ty klasické otázky, které se řeší u každého toho dílu, toho vlastně seriálu, který jako točíme. Ta první věc je, byl jsi někdy klasickým zaměstnancem? Byl. Poprvé to bylo zhruba na 2 až 3 roky, někdy v 90. letech. Pak jsem chviličku byl opět, a to bylo na konci 90. To jsem byl dokonce na ministerstvu. Než jsem založil Kiwi Reality, tak jsem byl v manažerské pozici v jedné velké realitní kanceláři. Nedá se říct, že jsem byl zaměstnanec, ale vlastně jsem tak trochu zaměstnanec byl. Takže odtamtud se rozhodl, že budeš vytvářet, že si vytvoříš svůj vlastní biznis? Bylo to spíš návrat do toho mého vlastního biznesu, protože já od roku 2000 do roku 2014, přelom 15, jsem měl relativně velký internetový obchod, takže to jsem 15 roku podnikal, ano, takže tam mě trošku dohnalo to, že jsem si myslel, že jenom já to umím všechno udělat nejlépe, i přesto, že jsem měl 20 zaměstnanců. Takže to skončilo relativně úspěšným exitem. Pak jsem si rok hrál na důchodce, ale to člověk zjistí, že ještě není ten věk a že je třeba něco dělat. Chyběl mi kontakt s lidmi. A od toho vedla cesta do té velké realitky, kde jsem majiteli byl takovým poradcem. A jednoho dne jsem se rozhodl, že už ten svůj čas, což je to nejcennější, co máme, přestanu vyměňovat za cizí peníze, ale začnu ho vyměňovat za vlastní peníze. Někdy se stane, že ten majitel té firmy, pokud jsi zaměstnancem, anebo třeba nějakým spolupracujícím člověkem, tak on vlastně třeba vede ty kroky té firmy úplně jinam, než třeba je tvůj pohled na věc, ad 1, anebo ad 2, vede ty kroky tak, že vlastně jde to do nějakého zániku ta firma, ty to vidíš v té firmě, ale vlastně de facto nemáš tu rozhodovací pravomoc a tu možnost s tím něco dělat. Takže ty vlastně se potápíš s těmi rozhodnutími, které třeba nejsou někdy úplně šťastné, nebo jsou jako vyloženě špatné. Mm-hmm. A přesto seš jakoby součástí té lodi a přesto tam jakoby seš. Mm-hmm. To znamená, pro mě je třeba to podnikání zároveň, jak jsem ti říkal, i tou svobodou toho svého záměru. Že pokud já udělám nějaký špatný krok, tak mám prostě i tu svobodu neúspěchu, ale i tu svobodu úspěchu. Jo, takže ty mé kroky musí být opravdu nějak logicky návazné. Já jsem se díval ještě vlastně na vaše stránky, Kiwi Reality, je to strašně jako zajímavé. Jsou tam mimochodem hodně zajímavé myšlenky, které jsem třeba na ostatních realitních kancelářích nebo firmách vůbec neviděl. Ale úplně první mě zajímá, jakoby, víš co, já to vůbec neznám, ty reality. Ano. Reality znamená, že když něco budu chtít nakoupit, nějakou nemovitost nebo prodat nějakou nemovitost, tak se obrátím na tebe, ty mi s tím pomůžeš. V principu ano. Jo. Může to být i obyčejný pronájem. I tyhle ty věci jsou třeba sezónní, protože když končí školní rok ve městech, kde jsou vysoké školy, Ostrava, kde jsme mateřsky, tak toho je úkazem, tak třeba lokalita Ostravy Poruby je vyhledávána studenty, kdy studenti si dneska šerují nájem, že jo, platí vlastně za postel. A v takovém bytě 2 KK nebo 2+1 úplně s přehledem bydlí 4 studenti, jsou schopni zaplatit méně, než by zaplatili za koleje. Komfort mají pravděpodobně o trošku vyšší, možná bydlí ten s kým kdo chce. No a tohleto řešíme naprosto pravidelně na konci školního roku, že ti studenti odcházejí, majitelé ten byt nějakým způsobem připraví a zase v září naše realitka inzeruje tyhle byty k pronájmu a nabírají je studenti. Super. Takže realita je vlastně, i pokud chceš koupit zahrádku, v poslední době velmi, velmi atraktivní. Zase uvedu příklad Ostrava Martinov, zahrádkářské kolonie, kdy například na pronajmutých pozemcích stojí tvoje vlastní chaloupka a ti lidi tam chodí na ty pátky, soboty
neděle, aby tam okopávali tu svoji zahrádku a odnesli si tu svoji mrkev. Co se stane, když třeba jako mám ten záměr něco koupit, ale nemám na to prostředky, nebo třeba mi chybí nějaké prostředky, jste schopni mi pomoct i s jako financováním toho, nebo? Bezesporu. Kiwi Reality je ta matka, absolutní matka, na kterou jsou navěšené ty ostatní ještě další drobné firmy a jednou z těch firm jsou také Kiwi Finance, kde máme kolegy, kteří pro každou z našich poboček pomáhají vyřizovat vše kolem financování. To znamená, jestli je to stavební spoření, které se třeba použije na nákup družstevního bytu, anebo jestli to jsou hypotéky, umíme vlastně pomoct klientům skoro v jakékoliv situaci, která se naskytne. A tak, jak je to u nás se vším, tak i v tomto jsme absolutně transparentní, takže klientům se nabízí spektrum dneska bank, které tyhle ty služby poskytují, kde oni si upřednostní buď tu nejnižší splátku, anebo kombinace splátky a poskytnutých služeb. Jedna věc, která mě tam opravdu zaujala, když se podívám na stránky Kiwi Reality, tak je etický kodex. Já si myslím teda, že to je něco, co opravdu bych potřeboval u každé firmy, aby mi nabízela. Já totiž obecně jako lidi nemají rádi, když jim někdo něco nějakým způsobem nutí. Je vlastně jako toho člověka nenutíte k něčemu, on jakoby se necítí svázaný tím, že vám buď zavolal, že teda někoho si pustil k sobě a teďka najednou ten člověk mu volá 16krát denně a pořád jako jak to vypadá. Já třeba s mojí ženou jsme už spoustu let, když to vezmu, když to přirovnám k našemu vztahu a my jsme se teda ještě ani nepohádali jednou, protože my se pořád smějeme všemu. A druhá věc je, že my si navzájem dáváme extrémní svobodu. Já řeknu, že jedu pryč s kamarádama a jedu pryč s kamarádama, ona jede na víkend pryč, ona jede na víkend pryč. Jo. Já ctím a respektuju jí jako lidskou bytost, jako člověka, který je prostě, který jeho já nevlastním, ani ho nechci vlastnit. Ona respektuje mě a ten vztah nám funguje perfektně. A já si myslím, že úplně stejnou paralelou by se dalo jako říci, že vám funguje vztah potom s tím zákazníkem, nehledě na to, že to má ještě ten přesah toho doporučení. Jo, že vlastně fakt, já jsem byl na několika jako leadership management to školeních a tam to bylo jednoznačně řešené. Jako mimo jiné, tam jsme se bavili o zákaznících jako takových a vztahu k ním a tam to bylo jednoznačně řešené, protože spokojený zákazník není ten cíl. Ten cíl je nadšený zákazník. Jo. Že spokojený zákazník je, že ho uspokojí, že jeho potřeby. Ale tím to končí. Nadšený zákazník ještě k tomu referuje dál. Jo. To znamená, já si myslím, že to jsou potom lidé, kteří pochopí ten váš etický kodex praxi, tu vaši solidnost a vlastně i respekt řekněme, k soukromí toho daného klienta. A vlastně ten výsledek je, že on potom třeba referuje. Je to tak? Ano, je to tak. Ten etický kodex vznikl v mé hlavě ještě předtím, než bylo Kiwi založeno. Možná právě proto, že se toho etického kodexu tak striktně držím, nemáme jednu jedinou špatnou referenci na internetu, i přesto, že každý rok zobchodujeme zhruba 300 nemovitostí pro naše klienty. A tak, jak ty to říkáš, každému z nás je nepříjemné, pokud je pod nějakým tlakem. A nemovitost je jedna z věcí, je to vlastně nejdražší věc, kterou si v životě kupujeme. Ano, můžeme mít někdo zavřeného Kupku nebo Picassa v trezoru a bude to dražší než průměrný rodinný dům, ale to bydlení je jedna z nejdražších věcí, kterou v životě máme. A pokud ji prodávám nebo kupuju, potřebuji mít partnera, kterému věřím a který mi dává ten pocit svobody pro to rozhodnutí se. A ty víš, to četl, že tam máme i další věci, ale bavíme se teď tady o tom, a to je pro mě takový základ, dělat s těma lidma bez toho, aniž by se cítili pod tlakem, ale aby tam spíš převládala ta důvěra v ty naše kroky. Já si myslím, že u Realit to bude hlavně o tom, jak pracuješ s těmi lidmi. Jo? A teď mi řekni, prosím tě, mě by zajímalo, za A, kolik máš teda těch lidí, oveček pod sebou, to je jedna věc. A druhá věc je, jak s nimi pracuješ, jako co je pro ně motivací a jak vlastně udržuješ té firmě.
Takže my máme dneska pobočku a centrálu v Ostravě, pobočku v Pardubicích, v Praze a máme spolupracující makléře, řekněme, že to jsou rodící se pobočky v Olomouci a v Brně. Já se snažím být pro ty makléře jakýmsi v tom nejlepším slova smyslu vzorem. Abych do nich dostal právě to desatero, ten způsob obchodu, který děláme a jak Baťa kdysi říkal, chceš-li být bohatý, musíš být tím nejlepším sluhou. Ale myslel to v tom nejlepším slova smyslu tu svoji službu, což byl u něj výroba bot, u nás to je pomoc při realizaci nemovitostí, nákupu, prodeje, udělat co nejkvalitněji. Tohleto do těch lidí se snažím co nejlépe dostat a samozřejmě udělat jim co nejlepší zázemí, tak aby byli spokojeni. Ať už to je absolutně unikátní odměňovací systém, že ti lidé si jsou schopni vydělat u nás pěkné peníze. To, že mají od nás veškerou podporu a já za to očekávám, že oni budou zase pro nás a pro své klienty odvádět tu nejlepší práci, která na tom trhu je možno odvést. No, asi mi nezbývá, než popřát Filipovi, ať se mu hlavně ten biznis daří. A opět jsme se dostali do takové té závěrečné fáze, kdy se dá říci, že jsme se setkali s člověkem, který svou vlastní pílí a svým vlastním jako rozhodnutím jít nějak jinak, nějakou jinou cestou, si vydělal na svůj vlastní elektromobil. A zase je to odpověď na ty věčné nářky, kdo mi to dá a kdo mi to koupí a jak to, že to ještě nemám a já to stejně nikdy na to nevydělám a podobně. Pokud máte takový přístup, tak tady máte člověka, který vlastně je příkladem úplně opačným. Ten se vůbec neptal, jako kdo mi dá elektromobil, ten si prostě na něj vydělal své peníze. A to je ta poselství těch videí. Jo? To je vlastně, neznamená to, že každý z nás musí být podnikatelem, ale spíše je to o tom způsobu přemýšlení. Mimochodem i zaměstnanec si klidně může vydělat na hezké auto. Znám dokonce jednoho, který má GTčko, Kia V6 GT, a který je normálně jakoby klasickým řadovým zaměstnancem v jedné velké firmě. Takže to zase není zase tak nemožné, jak se to zdá. Filipe, děkuji ti za to, že jsi nám věnoval svůj čas, prostor i jízdu. A já bych možná, Radku, úplně nakonec řekl tvým divákům to, že pokud by si někdo chtěl splnit ty své sny, tak já tady mohu být proto, abych mu ukázal cestu a naučil ho to tak, aby si ty své sny mohl splnit. Sice to bude v oblasti realit, ale ukážu mu tu cestu velmi rád. To samozřejmě určitě je to nejlepší nakonec. Děkuji moc. Děkuji také. Ať se ti daří. Děkuji tobě také, děkuji.